Pantoflíčky a střevíčky v nosím po světě. A co ještě umíme? A ještě ty paci udělej jednou. Tak ještě udělej, jo? Paci, pacičky. Já jsem ještě Peďte mi chléba do, abych ještě povyrol. Výborně. A pak ještě umíme jedno paci a to je paci, pacičky. Napečem si placičky. Tak, dáme do nich rozinky a druhou ruku si od těch malinkých.